V roce 1412 byl v Praze vyhlášen zákaz jakýchkoliv církevních obřadů, tedy i křtů, svateb a pohřbů. Důvod? V hlavním městě Českého království působil nepohodlný kazatel a kritik dobových církevních poměrů Jan Hus. Rodákovi z Husince u Prachatic nebyl lhostejný osud Pražanů a proto jeho další kroky vedly do jižních Čech. Rozhodl se, že bude kázat mimo kostely, aby se neopakoval zákaz spojený s působením v kapli Betlémské. Útočiště nalezl na Kozím hrádku nedaleko Sezimova Ústí na Táborsku. Pozvady měla druhá manželka šlechtice Jana z Ústí. Pobýval ale i na jiných místech, především ve středních Čechách, například na hradě Zvěřinec nebo na Krakovci, odkud se vydal na osudnou cestu do Kostnice. Jednalo se o sídla jeho příznivců z řad vyšší i drobné šlechty. S nimi se setkal třeba v Praze, když mohli být posluchači jeho kázání nebo v okruhu těch, kdo kapli Betlémskou a její kazatele podporovali. Také se setkával s řadou vlivných osob v okolí krále Václava IV. Husovo nedlouhé, ale intenzivní působení mimo okruh univerzitní Prahy mělo vliv na formování venkovského husitství, zvláště v Sezimově Ústí, které se stalo původní baštou skupiny radikálních reformních kazatelů pod ochranou Anny z Mochova, tedy manželky Jana z Ústí, která patřila k husovým posluchačkám z řad vzdělaných šlechtičen a měšťanek, podobně jako například Aneška, dcera Tomáše Štítného. Na široké hnutí ale měly husovy myšlenky vliv prostřednictvím kališnické šlechty, duchovenstva i měšťanstva, univerzitních profesorů i studentů reformní strany a také díky radikálnějším kazatelům nebo nižší šlechtě, kam patřil i Jan Žižka. Co nelze definitivně prokázat, je případné setkání Jana Husa s Žižkou. Tuto možnost ale nelze vyloučit, neboť oba muži se občas pohybovali v podobných kruzích, a lze tedy usuzovat, že Žižka patřil k posluchačům Husova kázání. Patrně byl přítomen pražské defenestraci v roce 1419, vyvolané davovým pohnutím po kázání Jana Želivského a jako zaměstnanec královské ostrahy mohl využít své kontakty na další lidi z okruhu reformně naladěné šlechty a zároveň i z kruhu vojenských velitelů v královských jednotkách. Jan Hus opět století později ovlivnil i prezidenta Edvarda Beneše při volbě místa pro stavbu letního sídla. Nechal je postavit na skalní výběžku u soutoku Lužnice a Kosského potoka, který je jako další lokalita v Sezimově Ústí s působením mistra Jana Husa spojován. Hus a husitství bylo Benešovi inspirací. Od města Tábora také prezident Beneš v roce 1938 přijal dar, sochu husitského strážce od Jana Vítězslava Duška. Plastika přečkala období okupace v úkrytu a dnes je stále na místě u hrobky manželů Benešových.